Ahoj, jak se dneska všichni máte? Doufám, že se máte skvěle. A dneska mám pro vás video, kde vám ukážu, co si balím do porodnice. Já jsem ho minule nenatáčela, protože jako prvorodička jsem si říkala, že ani jako pořádně nevím, co budu potřebovat. Ale teďka už vím, co si sebou určitě vzít a nevzít. Já bych vás s tím provedla a třeba se můžete inspirovat, nebo to může někomu pomoct, kdo by nevěděl a tápal. Takže se na to vrhneme. Tak ona se říká, že se balí taška do porodnice, ale já si teda balím baťoch. Balím si baťoch z toho důvodu, protože minule jsem si zbalila tašku, ale stejně jsem si to pak už v kontrakcích přebalovala. Je to fajn, dáte to na zádách, pokud se stane, že prostě manžel s váma jít nebude moc, třeba že bude muset být s Belinkou, protože ještě nevíme, jak to úplně uděláme, protože nevíme, kdo ji bude hlídat, tak prostě ten baťoch na ty záda je takový lepší. A hlavně k tomu porodu si toho až tolik brát nemusíte. Co si sebou vzít jako první, tak ani nebudu říkat, takže jasná těhotenská průkazka, občanka, papíry k porodu, co vám dají v nemocnici, když už tam pak chodíte na vyšetření, tak to je jasné, spíš vám řeknu takové další věci. Takže já si určitě beru vodu, beru si tady rajce, je to asi jedno, já jsem třeba četla, že Toma Natura je taková jako i lepší, ale prostě beru si vodu bez příchuti. Manželovi vezmu kolu, protože minule já jsem rodila přes noc od 9 do 5. Jsem byla vlastně v porodnici a on už byl teda velmi unavený. Uvidíme teda, jestli tam se mnou bude, ale plánuji, že to nějak vymyslíme a bude tam se mnou, takže mu ji vezmu. A potom ještě pro manžela, co tady natáhnu, tak jsem udělala takovýto balíček jeho oblíbených sušenek, protože minule jsem nic takového neměla, takže tomu tam chci dát, aby jako něco měl. On si to stejně asi nedá, ale prostě pro jistotu, kdyby měl hlad, tak mu tohle třeba přijde chutí. Potom si beru vodu ve spreji, tu jsem jako se docela jako občas osprchovala tím. Pamatuju si, když už jsem tlačila asi hodinu, že pak jako manžel mě osprejoval, to mi jako pomohlo, protože jsem byla taková jako hodně osvěžená. A pak jako vlastně nic moc nepotřebujete, ještě přezuvky, to se přezujete, košily dostanete, no a vlastně jako prostě rodíte, takže jako nic moc nepotřebuje. Co si pak ještě teda vezmu do toho baťohu, tak jsou tyhle kalhotky, já vám je vyndám, abyste viděli. Jsou jednorázové a vlastně do nich si dáte tady takhle tuto vložku, která je taková hodně jako tlustá, a protože samozřejmě po porodu krvácíte. A takže to máte takhle ty jednorázové, co vám teda můžu doporučit. Já mám tady tuto značku a ona teda docela jsou jako drahé, 165 korun. Máte tam 4, ale pokud třeba máte trošku jako ty sténa, takový silnější jako já, tak doporučuji, abyste si koupili tyhle, protože neškrtí. Potom manžel mě nějak došli, protože jsem měla asi jenom jedno balení a on mi koupil v lékárně tyhle ty a mě to hrozně tlačilo. Třeba paní, co ležela vedle, tak ta byla úplně v pohodě, protože byla hubenionka, měla strašně hubené nohy, ale pokud máte ty nohy silnější, takže si koupte radši tyto, protože vás to nebude tlačit. Já jsem to měla tady prostě už takovou jako rýhu, bylo to hrozně nepohodlné, tak takový jako osobní tip. Tak a máme zbalený tady baťoch. Já teda si nejsem vědoma, že bych ještě něco jako zapomněla. Možná ještě ručník sebou, ale ten jsem já tam třeba měla. A různé všechno vybavení tam bylo, takže si myslím, že to asi stačí, kdybych třeba něco zapomněla, tak já to sem připíšu dolů, kdybych si vzpomněla. A teď se teda vlastně podíváme, že tohle si beru teda jako k porodu a potom, když už jdu na 6. neděli, tak si zbalím kufřík a do toho kufru si pak dám různé věci, které vám teďka ukážu. A potom ještě budete potřebovat vlastně 3. tašku a tam si dáte věci, které vám pak přiveze manžel po porodu. Takže věci pro miminko a pro vás a tak. Tak, co tady máme teda do toho kufru? Samozřejmě nebudu říkat, určitě sebou třeba košily. Já třeba košily jsem nosila tam erární z porodnice, protože tam mi přišla dobrá, ale můžete si vzít sebou teda košile kojenecký, kojeneckou podprsenku, to ještě nemám koupenou. Lečení, prostě tyhle ty základní věci, nějakou tu hygienu a určitě tyhle vložky. Ze začátku já jsem tam dávala 2, mi poradila paní sestřička, těch si kupte docela dost, nebo pak vám je manžel může dovíst, ale já jsem si teda udělala trošku takovou jako zásobu. Potom beru dudlíčka, někdo si říká, proč spát dudlíček, ale
Já s bylinkou jsem právě tyhle dudličky tam neměla, ale bylinka byla taková, že chtěla hodně cucat tu bradavku a ona tak ta bradavka docela bolí. Takže i sestra mi donesla dudlík a pak bylinka je od 3 měsíců bez dudlíčku, já bych to nějak neřešila. Prostě když bude chtít, dám jí ho, když ne, tak... Tak tady mám nafukovací kruh. Proč nafukovací kruh? Je to z toho důvodu, bylinka třeba měla velkou hlavičku, já jsem byla jako naříznutá, no, takže mě sešívali a ono to teda hodně bolí, takže ten kruh vám pak pomáhá u sezení, když třeba jdete na snídani, na oběd, tak si na něj sednete, je to dobré, pomůže to i pak třeba do auta a já teda doufám, že tentokrát nastřežená nebudu. Držte mi prosím palce, protože to opravdu bolí, tahne se to a nevím, jak bych to pak zvládala doma ještě s bylinkou, takže snad to tentokrát vyjde. A ještě na to nastřežení jsem si koupila dubovou kůru, protože to se pak může tím vlastně mazat, podporuje to hojení, tak to jsem si radši koupila. Lepší to mít a být připravená. Pak tady mám obleček pro holčičku. Jak už jsem říkala v jednom videu, mě nevadí oblečení, co mají v porodnici. Jednou jsem viděla, že vám třeba dají jenom takovou košilku a já prostě ta košilka byla hrozně složitá, to jako prostě tomu dítěti dát a tohle je takové jako hodně jednoduché, takže když by mi třeba dali tu košilku, tak si pak jako vezmu to svoje oblečení, prostě uvidíme, jak to bude podle situace a pak mám milníkové kartičky. Ahoj světe a jdu domů. S bylinkou jsem ji neměla, protože jsem si nějak nevšimla, že jsou v tom balíčku, ale říkala jsem si, že to bude fajn, že rovnou vyfotím holčičku s kartičkama. Já vím, že je to třeba taková jako hloupost, ale na památku prostě proč ne. Potom si vezmu sebou misty tyčinky, tak jsem si koupila pro kojící matky, měla jsem jí i s bylinkou, brusinky, čokoláda, aspoň tam budu mít něco dobrého, kdybych potřebovala jíst. Já jsem vlastně pak u toho porodu nějak jako ani nejíte, takže tohle mám tak potom, mě ta strava tam stačila, ale prostě, když máte něco chuť, tak je dobrý něco mít. Potom beru Bepanten, ten si beru zatím pro sebe, na bradavky, kdyby nějak třeba bolely, tak samozřejmě se dá používat i na miminko, ale oni vám teda v té porodnici, já budu řadit v Motole a tam vám všechno tak jako dají i plíny, takže si plíny ani neberu, co si teda beru, co? Ale vlhčené ubrousky, protože oni vám je taky dají, ale první takové kakání, tomu se říká smolka, tak je tak jako velmi černá a je jí hrozně moc a já jsem na to spotřebovala minule, protože já jsem se jako ještě neuměla tak jako manipulovat s bylinkou a hrozně jsem se bála jí jako dát pod vodu, takže jsem na to spotřebovala skoro celý takový ty malinký ubrousky a pak teda paní vedle, co už měla 4. dítě, tak mi pomohla bylinku umýt zadeče. No, takže kdyby přišla smolka, tak si radši beru prostě ubrousky, abych na to byla připravená. Tady mám tyhle ty vložky, ty se dávají právě do kojící podprsenky, když vám uniká hodně mléka, tak to absorbují. Já jsem je minule až tak jako nepoužívala, protože mi to tolik jako neucházelo to mlíko, ale radši jsem se je teda pořídila, protože pak třeba přijde období, když máte takové ty kruhy z toho mléka, já vím. Ale radši vám to řeknu, tak je dobré prostě nějaké ty vložky mít. A co si beru teda ještě potom, tak jsou ještě jedny tyhle ty kalhotky, kdybych třeba měla nějakou větší spotřebu, protože nikdy nevíte, tak ty si beru ještě jedny. A pak teda tohle je jako čistě dobrovolné, ani to nemusíte mít, asi je to zbytečné, ale je to takový ten pás. Já si pamatuju, že jako mě se to všechno i bez toho pásu zatáhlo, ale prostě byla bych ráda, kdybych jako něco, prostě mi to stahovalo to břicho v té porodnici. A takže já jsem si ho koupila. Není to nutné, je to fakt jako jenom na vás, ale prostě je to jenom o tom pocitu, že já jsem byla ráda, že jako prostě už se vám to břicho zatahuje a že to všechno bude brzy dobré. Všechny tyhle věci můžete koupit na feedu, vlastně to máte všechno pohromadě. Někdy tam mají i nějaké slevy, myslím, že jsem zrovna nějakou slevu využívala, že pak to takové o dost levnější. Tak co ještě doporučuji, že si můžete vzít takovýhle jako kufříček. A vlastně ten kufřík pak jako si vezmete sebou do koupelny, protože někdy jsou společné a takhle ho zavěsíte. Takže je to fajn, že máte všechno při spolu a nebudete muset furt všechno jako si brát. Já tam teda mám takhle nějakou tu kosmetiku a tady v té druhé části jsem si dala ty kalhotky, vložky, abych to měla jako všechno při sobě. Malinka mi to tady pomalu všechno vybaluje, teď někam odešla s mým župánkem.
Tak a to je vše. Doufám, že se vám video líbilo. Je toho jako hodně, ale takové ty věci jsou jako nutné. A potom, jak jsem říkala, tak ještě vám manžel donese tu třetí tašku a tam už máte jako civilní oblečení. Počítejte s tím, jako, že to břiško se jako nezatáhne. Takže klidně, jako já jsem si vzala i ty těhotenské kalhoty. Já jsem si vzala jako volné tričko a mikinu. Pokud se teda chystáte na porod, tak vám držím palce. A pokud jste se jenom tak podívali na to video, tak doufám, že se vám líbilo. A já se budu těšit u dalšího. Ahoj!